stáhne ještě jeden, jo, když to vlastně uvidíme, jak budeme, jo? A jedničkový, ale prostě nebudu dávat 2 kila, to pičový, to není. Já myslím, že to víš? Tak ten se nepřevrátí. A to bychom tady ale zůstali, ne? Kdybych stalo. Ty se mohl jak hajzlí a mám ty vole ale bílý svíčku, to by nebylo moc. To bych neřešil. To taky ne. Já mám na převlečení, chceš počít? Že? Mám na převlečení tričko, chceš počít? Nevím. Mám na převlečení tričko, No no. ty vole, tak na jednu ruku. Já mám vestu, ale kdyby to zmoklo, tak je to průhledné, no. To už měla fakt radost. Ty vole, převleč se, kurva. To je o ničem. Je nutí, ale to si můžete dát. On je kus má děcko, ne? Já to taky myslím, Ani neotáčej se. ale ty jsi hrnou zadky, Hanko. Jaký navrh? A pojede zase ten žlutej, ne? Ne, ten se nebyl tak do sebe. No a šup. Mě bolí ruka. Já čekám jenom na to, až se přivrátí. To se nečeká. Tak to pak smažu. Nějaký držák. Oni nemají
tady vlastně. Mm. To neotravuju, tak? Děkuji. No a teď dolů. A tam ten se mohl obrátit aspoň. Víme, jak je tady. Ale už je to dobře vyjetý, ale Je. tam taková ryha nebyla. Bude stát. Ne, no, ale to tam je... Na to seru.